Ahoj, já vás vítám u další Berny, je to z toho Otwald. A je to spíš to kánoční jízda, už je fakt hodně pozdě a zkusím tady za 5 kg buchnout ten bacíčku. Mám to na auto stavit a uvidím, co to bude dělat. Už to bude minutová jízda, no. Mám to něco hodně. 3. To si děláš. Aspoň ty 7. 200, pěkný. Ale jako minuta už uběhla. A fakt by to byla minutová jízda. Takhle to vypadá jako hodně zajímavé. Spíš, že nám to nedá. Uvidíme, jestli budeme mít trošku štěstíčka. To si dáš. No a ještě něco vlítlo. Kýlec. Dát je víno. Ty kráso. Tak jo, to bude všechno. To byla fakt noční jízda, rychlovka. Chci to vyzkoušet, jestli to něco náhodou nehodí, nebo taky ne. Tak jo, pokud jste dokoliv koukali do konce, určitě palec nahoru, odběr pokud nemáte. Mějte se, uvidíme se příště. Čau čau.